Čau lidi, já jsem Luky a vítejte u nového videa. Já budu skákat do sněhu a už to asi nebudu dál zdržovat, já se navlíknu rukavice a jdem na to. Teď to otáčíte na mě. Tohle je Martin Bureš, tohle je jeho miminko. Hej, to jsem postavil. No jo, tak to je jeho velká sněhová miminka. To je moje velké sněhové koule. Hej, lidi, to jsem postavil, když jsem šel ze školy, jo? Postav si to taky doma. Ale to je na jeho z dvou koulí, tu druhou ztratil. A tu druhou? Ty tam neratačej. Tam vypadně moc. Luky, doufám, že to máš. Ahoj. YouTube. To příliš ne. Hej, pojď ho natáčet, bro. Proč? Dělej, pojď. Tím skokem bych to asi ukončil. Čau lidi. Ledík.